Dneska vám ukážeme video o naší sbírce panenek Barbín. Barbínek máme 16 a 14 je od Matela a 2 od Stefy. Stefy je nepravá značka, ale z nepravých značek je to ta nejlepší. My máme prostě 2 Stefy, ale to nevadí, jinak 14 je od Matela. Vždycky řekne jednu svoji Barbínku moje ségra a pak já. Pak zase ségra a pak já, takže začíná ségra, jdeme na to. Tak, tohle to je Tereza a není to ta z domu snů. A jde se jí pokrčovat. Jen si hrajeme, že to je Tereza. Jo, ona se doopravdy jmenuje nějak jinak, ale to neřeš, tak prostě si hraje. No tohle je Summer tropická party, to je hezká, ale i občasně jsou hezký. Tak. A tady ty má kalhoty jsem vám asi neukázala. Nevím, jestli na to vidíte. A ona tam to má přišitý. Tohle to je ta Stacey ne z domu snů od té Terezy. Ne z domu snů taky. Má tyhle kalhoty a taky se jí dají pokrčovat nohy. A teď je trošku rozdrvená. Já jsem jí právě rozpustila culíka. Ono vypadá, jako kdyby ho měla, vidíte? No to nemá. Tohle je zdravotní sestřička, ale když byla v krabičce, měla jiný obleček. A to jsme si koupili, když jsme byli na dovolený, to jsme byli na Slovensku, tak jakože jsme odjížděli, tak jsme si mohli koupit. Ségra vám teď ukáže, jakou si koupila ona. Tohle to je z Kypru, ale měla taky něco jiného. A je to z Kypru. A ne z domu snů. Tak, a teď vám ukážu z domu snů jednu. Barbie, ale má jiný šaty a ty šaty máme někde v pokojíku. Tady ty máš. Tady ty šaty má. A takhle boty ty svý. No, to je jediná, kterou máme z domu snů. Tohle to je Gracie, nebo baletka Stacey spíš. A má jako ne Stacey, jako tamta. Tohle se hraje, že to je z domu snů. Neřeš, že to je baletka. A tuhle sukni měla poprvé. A teď má tuhle růž obou. Aha, tohle je Chelsea, jakoby jmenuje se Chelsea v krabici, ale já si hraju, že to je Markétka, kamarádka Chelsea, tu vám ukážu později. Na sobě v krabici měla jiný oblečení a teď má tyhle šatičky. Tohle to je myč, hraju si, že to je to z domu snů, ale není. To je ta nejobyčejnější Barbínka z pravých. Ty korále se jí nedají sundávat a má tyhle šaty, ty neměla poprvé. Tohle to je ta Chelsea, jak jsem vám říkala. No, má taky jiný šatičky než měla a to je všechno, je taková malá. Tohle to je ta nepravá Barbínka, ale je hezká, že jo, měla u sebe i kolo a dá se jí pokrčovat nohy. Počkejte. Takhle. Nevím, jestli na to vidíte. A i ruce. Jakoby ten nezápěstí. No a tohle je, jakoby si hraju, že to je Miriam, kamarádka jakoby tý myč. Ne, to nebyla ta myč z domu, jakoby, že to je její kamarádka, že jsou nejlepší kamarádky. Tohle to je taky z toho Stefy, ale taky je hezká a má tyhle šaty. Ty měla tam ta poprvé, ta ze Slovenska, ta dětina. No a teď jdeme na módní ikony. Máme 3, nemáme 4, ale 3. Tohle to je Regel, má trochu jiný oblečky, než měla úplně poprvé, to jistě asi znáte. Tohle je Barbie, taky má trochu jiný oblečení. No a tohle je druhá Barbie. Máme 3 a za chvilku tam možná přibude i 4. No, tak příště vám zahrajeme film s Barbínama. Tak zatím ahoj! Ahoj!